Opravdu. No už. Ne. Janí, dej si taky. No, Erik. Dělej, ještě točí. Mili, točí tě. Počkej, já si musím něco... Ale tak nezdržujte, už nemám moc Já místa. potřebuji něco na mluvení. Já nemůžu zaspívat. Janí, dej si taky, prosím tě, Janíčko, prosím. Mili, dej mi dech. Počkej, zkuš to. Musíš to úplně moc. Janí. No, ještě něco blbě. Bude písnička od večera do rána, jo? No, čili. Já zapiju. Pořádně. No, to zkus chlape. Od večera do rána. To nejde. Už to dojď. To nejde, ne? Ještě mi ne. A co já? Od večera do rána. Cože, Patrik? Skočte. Hej, skočte.